nejkrásnější šaty na ples, tatínku. Nevrťte se, princezno. To jsem zvědavá, koho ty si jednou vybereš. Kde je Janev? Vidíte ho? Proč my máme dávat vzdělání zrovna tomuhle Dalibovi? Dal jsem slib jeho otci a ten splním. Co pak nechceš být komoří nebo písař? To by byla partie pro Amálku. Takového hrubiana já si nikdy nevezmu. Co máte v plánu teď? Co asi? Prchat.